Dobré odpoledne vám všem tady v sále. Já, když jsem dostal to téma aktuální problémy spolupráce, tak to je tak široké téma a tolik konkrétních příkladů bych mohl ukazovat, že ten konkrétní jeden příklad je z mnoha realit toho systému. Já bych možná navázal úplně na jeden z prvních slajdů tady magistra Váchy, kdy on tam hovořil o rovinách inovací. A mně se to poměrně líbilo, protože tam zmiňoval finanční, legislativní, to bylo to kolečko takové. A já než přistoupím k té jedné kazuistice konkrétní, tak bych možná zmínil to, že zákon o sociálních službách, tady máme 10 let, poměrně hodně věcí se posunulo. Jo. My tady teď hovoříme o problémech, ale oni nejsou jenom problémy, oni jsou je celá řada pozitiv. Ale to není v tuto chvíli předmětem toho příspěvku, nebo nemá být, proto se soustředíme pouze na ty negativa. Ale chtěl jsem to zmínit v celém kontextu. Já bych z hlediska poskytovatelů sociálních služeb, my jsme ti, kteří poskytují tu formální péči. To je ta oblast, kde jsou registrovaní poskytovatelé a je to poměrně složitě legislativně ukotveno. A největší problém právě vidím v tom, že se poskytovatelé musí orientovat nebo dopadá na ně dvoje legislativa. Jednak zdravotnická, jednak zdravotní a jednak sociální. To ohromným způsobem komplikuje celý systém. Jsme jedni z mála v Evropě, který to máme takto rozděleno a má to dopady do celého systému fungování. Když jenom zmíním některé komplikace, které to přináší. Je nejednotná terminologie. To znamená, v jednom předpisu se hovoří o klientovi, v druhém o pacientovi, o uživateli. To je jenom ta taková drobnost. Vedou se diskuze o tom právě díky té špatné terminologii, nebo dvojí, o tom, co je čí, co ještě patří do sociálních služeb a co jsou zdravotní služby, což samozřejmě také komplikuje strašným způsobem ten systém. Vedou se dvě dokumentace. Sociální dokumentace a zdravotní dokumentace. Ukažte mi obor, kde se vedou dvě dokumentace. A poměrně dost podrobné. Tím se vytváří ohromné bariéry právě v předávání informací mezi jednotlivými pozicemi pracovními, které pracují právě v sociálně zdravotních službách. Protože my už z titulu těch potřeb, které mají naši klienti, se musí poskytovat komplexní péče. To znamená, musí se předávat informace v rámci multidisciplinárního týmu. Už jenom to, že máme dvě legislativy, zase nám to komplikuje ohromně ten systém. Každá legislativa, obě dvě legislativy mají jiný pohled na kvalitu péče. Jinak ji mají ukotvenou. To znamená, musíme se orientovat vlastně i abychom splnili všechny požadavky té legislativy na jednu i druhou legislativu vzít potaz. Ta legislativa má různé požadavky na vzdělání a následné vzdělávání. Ve zdravotnictví má odpovědnost za to, aby se vzdělával dál pracovník osobní, to znamená je na něm a tu povinnost má on. V sociální oblasti má tu povinnost zaměstnavatel, má zajišťovat svému zaměstnanci další vzdělávání. Což samozřejmě také komplikuje ten systém významně. Další nejednotnost, neexistence v sociálních službách věcných, technických a personálních požadavků na péči. Musím říct, že se už teď připravují, takže po 10 letech ten systém konečně snad bude mít legislativně ukotven tyto požadavky jako minimální jakoby nástroje k tomu, jak si představuje vlastně stát
kvalitu péče, nebo z čeho by měla vycházet ta kvalita péče. A to je vše, co jsem zmínil teď, vlastně podporuje neefektivitu toho systému celého. A s tím se potýkají právě registrovaní poskytovatele sociálních služeb. A to je ohromný problém a myslím si, že by stálo za to se nad tím zamyslet a pokusit se tu legislativu sjednotit. To je ta rovina inovací legislativních. A pak si myslím, že je potřeba zmínit i tu finanční. My máme více zdrojové financování, což z určitého úhlu pohledu může být příjemné, že máme nějakou jistotu, aspoň někde nějaké finanční prostředky přijdou. Nicméně je tam velká, naopak je to velká nejistota, protože máme jednoroční financování, jsme hodně navázáni na veřejné rozpočty a vytváří to velké problémy v organizaci sociálně zdravotních služeb. A poslední dva roky se převedly finanční prostředky dotace od MPSV na kraje a kraje se snaží formou takzvané vyrovnávací platby vyřešit vlastně dotace do sociálních služeb, což bohužel zase roztříšťuje velmi ten systém, protože máme vlastně 14 různých systémů vyrovnávacích plateb. Vím, že to není jednoduché, nicméně ten problém to úplně neřeší. A poslední věc, co se týká financí, tak je to podfinancování. Jak podfinancování dotací státních, což lze poměrně dobře spočítat na požadavcích na dotace a rozdíl mezi tím, co poskytovatelé dostanou. A také se to týká zdravotní péče, tam je také podfinancováno, o tom už také předřečnice moje paní ředitelka Regnerová hovořila, takže já jsem si vybral jenom jednu jedinou věc z toho. A jenom abyste viděli, že skutečně ty finanční prostředky tam chybí a jsem rád, že hledáme řešení, jak je tam dostat a ten systém nějakým způsobem narovnat. Takže ošetřovatelská péče v sociálních službách. Tady vidíte statistická data ministerstva, kolik je všeobecných sester v letech 2008 až 2014, že se výrazně snižuje počet sester, ale co se děje, kapacity pobytových zařízení rostou. V roce 2008 jich bylo 60 tisíc a v roce 2014 64 tisíc lůžek. Takže když se podíváte do toho posledního sloupce, tak na jedno lůžko v roce 2008 nebo jedna sestra pomáhala klientům na 11 lůžcích, teď už je to na skoro 14 lůžcích. Lůžkách, promiňte. Takže vidíte, že se zhoršuje ta situace významně. Tady vám ukazuji graf, kde v roce struktura uživatelů v pobytových zařízeních podle přiznané výše příspěvku na péči. Vidíte, že ta struktura se významně mění právě ve prospěch klientů, kteří mají přiznaný druhý, třetí, čtvrtý stupeň. To znamená, to jsou ti klienti, kteří mají nejvyšší míru nesoběstačnosti a v souvislosti s tím potřebují nejenom velký objem sociální služby, ale i zdravotní služby. Tak. Tady jsem definoval jenom, jak je legislativa z hlediska financování zdravotní péče v pobytových zařízeních, ale o tom už byla řeč. V sociálních službách ošetřovatelská péče je financována přes takzvané výkony výkonovým systémem, to znamená, jsou zde časové výkony na práci sestry, dále materiálové a dále bonifikační kódy.
Podle statistiky Svazu zdravotních pojišťoven v roce 2013 bylo nejvíce vlastně toho kódu pracovního 06613, což bylo 90% veškeré práce vlastně nebo veškerých příjmů za péči všeobecných sester. To máme, tyto dva časové výkony vlastně definují, nebo jsou přes časové výkony je proplácená práce sester. Nejvíce právě využívám ten kód 06613 a zde je jednoduchá kalkulace, kolik za ní dostane pobytové zařízení za jeden výkon, který trvá 10 minut. Podstatné je to, že má 26 bodů, to co je ty body, to je uhrazena vlastně, jsou uhrazeny osobní náklady, to, co se týká minut, tak to se týká režie. Tady máte porovnání osobních nákladů s úhradou za výkon 06613, to znamená, v roce 2014 byla průměrný měsíční plat 28 095 korun, když odečteme příplatky, které jsou financovány přes bonifikační kódy, přičteme sociální odvody FKSP, tak celkově nás sestra v roce 2014 v průměru v sociálních službách vyšla na 32 016 korun měsíčně jako osobní náklady. Pokud vezmeme fond pracovní doby, buď to 37,5 hodiny nebo 40 hodin týdně, tak v tom zažluceném chlívečku máte, jaké mzdové náklady se, nebo jaké výnosy vlastně máme za tuto péči a nebo takhle, mzdové náklady a v té další, v té další části máte porovnání v roce 2014, 15, 16, jaké je v případě aktuální situace, máme počet bodů, počet intervencí za hodinu, máme hodnotu bodu 2,02 Kč, tak získá pobytové zařízení na hodinu 159 Kč. A aby pokrylo skutečné náklady, tak by ve variantě A muselo být 36 bodů a ve variantě B 33 bodů. Co to, jaký to má důsledek v reálu, je tento. To je ekonomická realita předpokládaná na letošní rok, kdy pobytovému zařízení každou hodinou práce všeobecné sestry vzniká ztráta 45 korun. Pokud vezmeme počet úvazků, které je v sociálních službách je všeobecných sester, to znamená 4690 sester v roce 2014, a jednoduchým propočtem předpokládáme, že jenom na osobních nákladech nám bude chybět v letošním roce v pobytových službách skoro 400 milionů korun. Tak tím způsobem je podfinancovaná vlastně péče, kterou pobytové zařízení poskytují, ošetřovatelská, a která chybí vlastně tomu systému. Není to jediná ztráta, kterou generujeme, protože samozřejmě jsou tam další zdroje, řekněme, dotace na sociální služby, kde počítáme, že zhruba ten systém je podfinancován 3 miliardami a v té zdravotní péči, tam máme spočítáno, že je to zhruba stejný objem, ale jsme si vědomi toho, že máme nějaké zdroje veřejné a je potřeba s nimi nějak hospodařit, ale je potřeba brát v potaz i tato data a nějakým způsobem ten systém optimalizovat tak, aby nedocházelo vlastně k výraznému podfinancování těchto služeb.